Da rede ut av oss for da kjører vi den Mario Games. Og bor du med et ord at snova, drim, lik, sokker, ennå. Så de som må kjøpe opp et gammel greie, espasse attack. Jeg skal kjøpe opp en ny espasse. Můžeme se pustit do zápasu, tam bez dresy Chelsea. OK, mám docela vylepšeného Neymara, mám 99 over rating, ano. Ale je fakt, nebojte se, za chvíli budu mít intro, množu ho uvidíte u tady toho videa. Pane bože. Nemore, prosím, co tě vylepšu, ale když máš Neymar Prey, když má 99 overrating, tak by měl, tak má úplně nejlepší staty a všechno dává na pohodu. Tak co je tohle to za blbost, Neymare? Messi center. Ronaldo a je to gól. Messi center. Pěkně to trefil z voleje. Ronaldo, shot, good. Oh, pardon. Co to se zastaví? A radši si to nemám. Čech saves. To vždycky pískne, když máte úkol. Útok. A spase, dávám ti tam na první zápas, Neymar nic dneska dobrého nepředved. Tak a spase, ukáž, co je v tobě. Ronaldo jsem dal na své oblíbené levé křídlo. Máš docela slabý speed. Sprint speed, to by potřebovalo se u tebe doladit, totiž to musíš být i takový, koukněte se, jak iskoupelně lítá na tom hřišti. Jsem jí koumen, ale a spas nic. Pane bože, a spas, ty jsi takový trdlo. První gól a spase.
úplně dá na to přední tyč. Je to docela lehké to dát na přední tyč, prostě to na ní dáte. Bum, bum, bum. A spas se rozjel. My se to úplně kombinujou. Já myslel, že to se zakončuje. A mě to nevadí, že to dál spas možná udělá. Zápas nastoupí jako střídající hráč a hned dá hat-trick svůj první a to je první zápas v klubu. To lidi taky dělají hra. Když někdo přestupuje, tak vždycky se ho dají na střídačku nebo až do náhradního týmu. A pokud bude fungovat, tak ho až dají potom do základní sestavy. Lidi, vidíte, to jsou takový paka. S ním vám se nedá hrát, tohle to bych neudělal v životě. Isko. I kdyby to bylo zaměřeně, to nechytal, tak by to bylo nad bránu. Já jsem tušil, když jsem hlavičkoval, že to nebude nic moc příjemné na gól. Ten Ronaldo, čo si to udělal? Umíš si to vzítnout, ale neumíš nic jiného. Teď už je 90. minutka. Už zase napřeně, Ronaldo umí jedinou věc a to je sprint. Ten se vrátím k Mumíč, to je jediné, co umí lidi. Že jo, vždycky když se vykopne, tak toto, ale teď to neplatí. Ono, ta střela vždycky Čecha se razí až do té brany, on to stejně chytí. Teď, vidíte, vždycky když mám útok já, i když to je první. Teď bychom někdy měli být i Czech Republic. Jsme se toho vyradili, jak máme. No tak, jmenuji cíčku. To vylepšíme se. My máme střelu dobrou, tak si ji vylepšíme. Dobrý. Teď dáme heading, ne techniku, ale tu má stejně dobrou, takže to nevadí, zatím ho necháme na střídačce. A tohle to je malý brnž video, že tak čus.